Prstoklady. Vděčně pozoruju malinká čísílka, označující, kterým prstem, který tón mám hrát. Oceňuju ty oficiální vytištěné prstoklady, ale i svá soukromá varování a upozornění na jednodušší způsob, jak něco zahrát. Vzpomínám si, že dříve jsem prstoklady nebrala tak moc vážně. Nějak jsem to prostě dala. Často asi hodně prstolomně. Ale teď, kdy nehraju tak často a mé prsty se mi nezdají tak hbité, jak bych potřebovala, se mi každá pomoc hodí. Ten, kdo psal prstoklady, totiž věděl, co bude dál. Kam bude potřebovat ruka skočit nebo se natáhnout. Proto navrhl ten či onen prst na určitý tón. Jako mladá a pyšná klavíristka jsem měla pocit, že by mi nikdo neměl určovat, jak co hrát. Chtěla jsem si na všechno přijít sama. Ano, jsou věci, které se nedají předat, které si každý musí na vlastní kůži ozkoušet a prožít. Myslím ale, že prstoklady mezi ně nepatří. Dneska se mi zdá, že prstoklady jsou rady zkušených. Možná zahrnují zkušenosti předchozích generací. Takový prstoklad akordu mi připadá jako pohodlně prosezená pohovka. Když ho použiju, mám pocit, jako bych se usadila do prohlubně tvarované, přesně na míru mým sedacím svalům. Jsem jako doma v příjemném bezpečí. Prsty přesně sedí, kde mají, a je jim to pohodlné. Ruka se nenapíná přes míru, cítí se přirozeně. V některých případech mi stačí vidět noty akordu poskládané nad sebou v jakémsi grafickém ornamentu a prsty se mi sami skládají do patřičného tvaru. Je to něco jako reflex. Vidím akord a prsty se sami nastaví. Kdysi, ještě na gymnáziu, jsem doprovázela jednu docela dobrou houslistku. Hráli jsme něco od Fibicha a pro mě to bylo docela těžké. Pamatuju si, že ten den, kdy jsme měli zkoušku, jsem si vzala noty do školy a pod lavicí jsem do nich koukala. Pomáhalo mi číst noty a nechat v hlavě znít hudbu. Mé prsty se rozevíraly podle tvaru akordů a duchem jsem byla u klavíru. Vlastně jsem cvičila, jen bez nástroje. V reálném světě kolem mne se ovšem odehrávala hodina fyziky. Náš mladý profesor si po chvíli všiml, že si čtu něco pod lavicí a především mě vyzval, ať mu své čtení přinesu. Celá rudá a rozpačitá jsem před něj na katedru položila svazek Fibicha. Nevím, co čekal, rozhodně však ne tohle. Podezřívavě si mě měřil a nevěřil, že jsem přinesla to, čím jsem se skutečně zabývala a že si z něj nedělám legraci. Nelenil, dokonce osobně zaběhl k mé lavici, aby ji prohlédl. Nic jiného tam nebylo. Vrátil se ke katedře a nevěřícně obracel v rukou svazek not. To jste četla? Zeptal se. Ano, já mám odpoledne zkoušku a nebyla jsem si ještě moc jistá. Pokusila jsem se mu vysvětlit, co jsem to dělala. Pan profesor kroutil hlavou, protože se mu nejspíš ještě nic podobného v hodinách nepřihodilo. Pořád koukal střídavě na mě a na svazek Fibicha a zjevně nechápal, jak si někdo může pod lavicí v hodině fyziky číst noty. Měla jsem strach, že mi bude chtít noty zabavit, což by byl opravdu malér, protože bych neměla z čeho hrát. Ale vrátil mi je s napomenutím, abych dávala lepší pozor, a já se s úlevou vrátila do své lavice.